Pak Martin Chodúr nemá o fanúšičky núdzu. Vďačí za to svojmu úžasnému hlasu. Bývalý finalista československej speváckej súťaže však záujem žien o svoju osobu nevyužíva. Týmto hlasom si Martin získal veľké publikum. Tvoria ho nielen muži, no najmä ženy. Záujem o svoju osobu však mladý spevák nevyužíva. Není to nic, co by mě obtěžovalo, a hlavně je ta hudba. Já si myslím, že hlavně je ten hlas. Popularita je vrtkavá vec. Jeden den tu je, iný tu byť nemusí. Aj to si Martin uvedomuje a preto si každého fanúšika nesmierne váží. Já si to užívám, si myslím, a je to hlavně tím, že mě baví lidem, přináší radost a bavit lidi. Takže když potom člověk vidí, že jenom nějaké střetnutí s nějakým člověkem tomu člověku přinese velkou radost. Vraj je to přesně ten pocit, prečo? Každý známý člověk pokračuje v tom, co dělá. Aj pre radost zo zpěvu, kterou badať v každém jeho vystoupení, si hamblivého, no skvělého zpěváka obľúbilo množstvo fanúšikov rozdílných věkových kategorií. U mě to docela naštěstí přesahuje jako hodně věkových skupin, že jsou aj prostě mladí lidé, ale jsou aj starší lidé a přijde za mnou třeba 60-letý pán, že fandil Karlu Gottovi a teď fandí mě, takže to mě velmi těší. Porovnávání s mnohonásobným českým slávikom se zpěvák neobává. Album, který připravuje, ukáže, aký Martin Chodúr je. Úplně normální prostě, ale akorát strašně rád zpívá. Lidi, když uslyší ty písničky, tak si řeknou, ano, to je Martin Chodúr. Takže aby si nepředstavovali tvář, ale představili si přímo tu hudbu moji, tak bych to chtěl. Petra Poláčiková.